Eva tě měla ráda? Já jí taky. Jste jenom další z těch, co si vůbec nic nepamatujou, kromě toho, že to rozhodně neudělali. Ale vy si vzpomenete. Já vám pokoj nedám. Je po smrti. Začnu zase boxovat. Proč se furt hodíš? Mluvíš vůbec? Jo. Kde jsi seděl? Potřebuješ něco? Rád bych tam někomu znepříjemnil život. Já mám přece jako právo odmítnout svědčit u soudu. Myslím, že bude stačit, když budeme společně jenom boxovat. Přivezli nám ho poslední chvíli. Vy to nechápete, já nikoho jiného nemám. Si myslíte, že jsem špatný policajt? Ale to se pletete. Proč? Co proč? Proč jsi zabil? Celý život je boxerský ring. Já už to neposeru.